Čau lidi, vítám vás Vizion u dalšího dílu, teda u prvního dílu challenge. Takže tento challenge jsem si chtěl vybrat nějakou lahůdku, takže budeme jíst, přestávka se tam bude jíst, musíme vybít tuto kolo. To bude úplně brutálně těžký, tak jdem na to. Ne, kecam, bude kočičí žrádlo. Pochůdka. Takže hned ho můžu teda se vyndat. Banana. Takže já už jsem natočil jedno videjko, ale mě tam nebylo vidět do ksichtu, jak se dávám tu lžičku. Takže dobrý. Máš. Banana. Fakt, tolik. Panda. 3, 2, 1, teď. Mám to. Tak. První lžička. A to jde na řadu druhé. Doufám, že mi teď to nejde do ksichtu. Jinak budu vážně nasraný. Po případě tady nemáme nic, takže to musím sníst. Nebo máme koš, dobrý. Další. To bylo hnus. Jestli chcete vidět další challenge, tak dejte. Jestli se vám líbilo toto videjko a chcete další challenge, tak dejte like. A jestli se vám ten challenge nelíbil a nechcete další, tak dejte dislike. A po případě, jestli chcete sledovat můj kanál, tak dejte odběr. Budu velice rád. Takže zatím čus!